se nemocnice nachází v období, kdy je téměř zrekonstruovaná, je moderně vybavená technicky, přístrojově a disponuje kvalitním zdravotnickým personálem, sesterským i lékařským. Nemocnice má bezmála 700 zaměstnanců, má 9 lůžkových akutních oddělení a několik desítek odborných ambulancí. Nemocnice Hořovice dávno překročila regionální charakter Hořovicka a Berounska. Já jsem především pyšný na to, co jsme vybudovali v posledních letech, jak nemocnice vyrostla, jak změnila svoji působnost. Jsem pyšný především na svoje podřízené, na lidi, kteří tady v nemocnici pracují, na vedoucí odděleních, to znamená na primáře, na vrchní sestry i na řadové pracovníky, kteří pracují na zvyšování své odborné kvalifikace i na chování se k lidem. Často slyším od pacientů, kteří už prošli jinými nemocnicemi a nyní jsou hospitalizováni u nás, že ta atmosféra u nás a ta péče, zejména sesterská, je mnohem příjemnější a mnohem přátelštější. Máme i velký soubor ambulantní péče, ambulantních pracovišť, kde máme specifické ambulance, cévní, mamární, koloproktologickou, IBD poradnu a tak dále, kde ošetřujeme pacienty nejenom ty okresní, ale pacienty z daleko širšího regionu a v některých oborech i z celé republiky. Naše oddělení je poměrně veliké, patříme mezi největší porodnice, nebo jsme největší porodnicí v Středočeském kraji. V loňském roce se u nás narodilo 1599 dětí a věřím, že v letošním roce dokonce překonáme i hranici 1700. V roce 2014 jsme získali statut Perinatologického centra intermediární péče, které nám umožňuje poskytovat péči dětem od 31. týdne těhotenství. Spolupracujeme i s perinatologickými centry v Praze a v Plzni, které nám zasílají děti po akutní fázi, vlastně takovému jako doléčení maminek, které jsou naše regionální a nebo si vyžádají péči na našem pracovišti. Moje zadání a hlavní představa byla udělat jeden velký obývací pokoj, kde ty maminky se budou cítit velmi dobře, protože nezralé děti u nás někdy pobývají 6 až 8 týdnů, někdy i déle a samozřejmě to prostředí pro ty maminky je velmi důležité. Pořád se snažíme o to v současné době, aby jsme zvýšili tu kvalitu té péče o ženu i o novorozence, i o matky. Prakticky od roku 2003, kdy jsme udělali první rekonstrukci porodních sálů, tak nám narůstá počet porodů. Začínali jsme v roce 2003 asi s 500 porody, když předtím v těch 90. letech počet porodů byl někde okolo 300. Pak jsme se dostali k velký metě, to bylo 1000 porodů a dneska už se prakticky blížíme k někde mezi 1700 až 1800 porody. Toho, čeho já si nejvíc vážím, je osobní přístup k matkám. Patří za to velký dík celému personálu, všemu personálu našeho oddělení, nejen lékařům, ale také hlavně porodním asistentkám a nemůžu zapomenout ani na pomocný personál, bez kterého by to nešlo. Staráme se o děti od věku vlastně novorozeneckého do 19 let, včetně s různým spektrem diagnóz, od infekční problematiky, pooperační péči, úrazové stavy. V
V naší nemocnici je unikátní oddělení, vlastně 6lůžkové chronické resuscitační péče pediatrické, které vede pan primář Blažek. My s tímto oddělením spolupracujeme velmi úzce. Ortopedie jako taková má historii 10 let v naší nemocnici jako samostatné oddělení. Obecně se dá říct, že oproti roku 2008 jsme zvýšili výkon zhruba o 300%. Profilujeme se jako standardní ortopedické oddělení okresního typu, to znamená, provádíme všechny operace, které pro daný typ pracoviště jsou odpovídající. Děláme všeobecnou ortopedii, operaci předonoží, operaci úžinových syndromů, artroskopickou operativu, rekonstrukční artroskopie. Takovou naší specialitou je aloplastika, to znamená výměny kyčelních, kolenních kloubů. V nejbližší době se pokusíme zavést systém Fast Track, který umožní pacientovi se brzy vrátit zpátky do života, který vedl před operací. A pokusíme se zavést techniky, které jim umožní zkrátit pooperační období na minimální. Výhodou naší nemocnice nespornou je navazující rehabilitační péče v nemocnici Beroun, kam naše pacienty přesouváme zhruba 7. den po aloplastikách.